Zdravec lidi, tady Mamik, vítám vás u nového videa a toto video bude další díl Among Us, číslo 71 a já jsem jen postrůl! A je tady se mnou Matěj. Cože, já ještě žiju? Ty ještě žiješ? No. Ale dlouho žít nebudeš, ty zmr... Ty smrde! Ne! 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 Ty smrde! No jo! Ty smrde! Ty smrde! Si děláš srandu, ty mrde! Ty mrde! Jo, hnedka! Matěj chcípnul! Takhle si budu muset, nemusím tam chodit, ale doletím tam. Dobře, no. Čau, Masile. Jdeš mi pomoct, Mati? Natáčíme video. Tak jdi helpnout, já na to. Lidi, teď se ukáže, jestli Matěj nebo já budeme jim postr. To bude sranda. Tak jo. Matěj je crewmate. Ha, lidi, zabil jsem Matěj. Angličtina, máte si s Ivou. Dobrý. Jo, tak chvilku, jo. Ani dentář. A máte si to, se nemyslíš vážně. Ty fejo. Matěj, čakuj, tady táta, počkej. A co? Tak mu to nadíjí. Chudák týpek. A já jsem vyhrál. Jako s chlapkem, nebo? Ty jsi byl sám, nebo? Já jsem byl sám a vyhrál jsem. Yes, lidi, dvakrát impostor, nice. Jo, iso to gofam. Kej! Kej! Ty vole! Ty vole! Oh! Bílej cuky. Nechtěl bych. Jsem nemocnej. Bílej. Bílej. Kde je tady žlutej? Nějaký mazbro, kámo. Mazbro, kámo. To je nějaký masitej týpek. No tak taky vypadá, ty vole. Doktor Bílej. Ty tým postr. Bílej doktor. Nebudeš. Ukej se. Dožitím, teďka, až. Já mám všichni úkoly tady na hodinu. Hej, lidi, normálně konečně impostr. Nebo crewmate, sakra. Jak jsem si zvykl na tu roli impostra, že jsem furt v kuse. Tak jako... Hej, nice. Mám polovinu otázku o tebou. Ne! Ne! Kuchni ho, kuchni ho! Já jsem tady se Sprout Pinks. My jsme kámoši. Média. Média. Růžo. Ty vete, jsi ty. Shit. Bum. Dov. Mě máš jiný úkol tady doslovně. Tak si dáme download.
Ne, já nechci jít. Já tam nechci jít. Musím tam jít. Jupi! Coming Celebration. Jo! Jsme kámoši. To je ten červený medvěd, to je ten kuky. Jo. Jo, úzkem. Čau. Píp! Kámo, píp! Já tě zachráním. Poslední task. Yes. Ah, já mám taky polovinu tásku hotovou. Hotovo, všechny tásky jsou hotové. Mhm. Tady budu schovaný. Nebudeš! Já tady měním lahve, jo? Lahve! To je hrozně. Mám za strom. Strom. Počkej, kde? Můj kamarád ho našel. Kyselé prase. Kdo? Ty jsi mě podvedl. Ne, podved. Je to ten lazy. Já nevím, kdo to je. Ale mě to je. Rudy Karp. Já mu budu věřit, kámo, a dám Rudy Karpa. Kámo, já ti říkám, že... ten kamarád, že ho budu podporovat. Já budeš od mýho kamaráda ani náhodou! Ani náhodou, nebo dostaneš... plákanec. Plákanec. Já ti jedno vrazím. Já ti jedno na to vrazím. Když jsem přišel, tak jsem přišel. Já jsem si a já jsem borec. Tak ti jednu vrazím. A já ti jednu narazuje vrazím. Co tam napsal za sprostěnu? Píšera. Jako s prostou. Co ti hel? Je to. Jsou killer. Chudák! Yes, vyhráli jsme. Ne, jsou dva. Ještě ne, ale z poloviny. Ty to seš! Ne, já to myslel tady u Horace a Hamburg. Aha. Počkej. Já se schovám před tebou. Emergency meeting, oh yeah, oh yeah. No. To by jako chtěl mít víc. Rudy Card left the game. Správně Rudy Card left. On píše za sebe. Oh, to je Iron Man. Chudák týpek. Kámo, dostane. Flak. Ok. Ok, tam píše. Where was... Sorry. I don't know. to mě vždycky štve. Já bych žil, I don't know. Já jsem to taky myslím jednou měl. Ale ne ve videu. Koho budeš pracovat? Asi toho. Co bych hala? Když se uděláme, tady máme tak napsanou vždycky skip vote. Tak já dám jenom skip vote a bude hot na vás. To má každej. 51, 50. A je to prdne. Skipuju, kašlu na to. A já tady ten poslední, no, který nebude. Já počkám, až budu poslední, kámo. Já tady budu zavidit z Humburg. Já tě přeběhnu, a ti říkám, že já tě prostě přeběhnu tím. Tam s tím bout. No taky už, on čeká na poslední vteřinu, kámo, aby mohla na svůj. A já skipuju a... Ty čtyři
Kámo, ale my ho mohli vyhovoutovat ven, to máš pravdu. To nevadí. Teď mě to udělá jenom kvůli tomu, že chci něco hrát, jinak já nechci se vám pojevat. Já tady budu ležit s kolečkem. Já tady maskovaný. Jsem maskovaný. Úplně strašně, vole. Úplně. Jsem ten třetí v té debatě, že jo, já jsem taky bílej, tak kámo. Jsem dal oblečení, budu nahatej. Nahatej? Jenom svoji čepičku. Lelelele, jako to zadete, jo? Ti říkám, že žádný... Emergency meeting. Pan. Ty vole. Kam ho vel svým kudu, že mě začíná svát. Už mě pěkně začíná... Kámo. Já jsem mezi kuknu na YouTube. Dobře, no. Tak, pojď ven! Vidíme, jak to dopadne. Vypadá to tak, že týpek prohrál. Sogihol was not. Aha. Oni říkají, že byl jenom jiný, nejsou odpojet. Dobrý den. A on se pohnul. Zabijte mě někdo. Zabijte mě někdo. Para para na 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 na. Hej, on mě honí. Kdo? Zmrt mě honí. Jakej? Hej. Hej. Jakej? Bum. Jaký, zmrt mě honí, Steel Star mě honí, kámo. Jo, to je takový, jak tě honí. A nejde se vyhnete. Úchylé. Já se srandu, ne? Počkej, Steel Star. Můžeš se připravit na vout. Kámo, tak pojď. Pojď ven, Steel Star. Dostaneš plákanec. Píra, pa, píra, pa. Píra, pa, píra. Dostaneš plákanec. Ale voutuj, zdržuješ. Kdo? Ten humhork. Ne, my jsme ho nevyvoutovali. Ach jo. Kámo,
Byl to on nebo ne? Ne. Nebo takhle, my jsme byli 2-2, že jo, takže jsme dostali ven. Já chci skočit, musím ho zabít. Jo, tady ho vždycky házíme na té lávy. No, dobrá trefa. Jo, po 3 měsících hraní. Ej, mrde, ej. Hurá! Ulám. Yes. Hej, kyselý prase. Shit, aha. Kyselý prase, jo, dobrý, kyselý prase je pryč. Oh, počkej, někdo zabil kyselý prase. Ne. Kámo. To je, a někdo zabil i mě. Rest in peace. Já vím, kdo to je, ale nechci to říkat. Kámo, rest in peace, kyselý prase. Já, všichni napište lidi do komentů, rest in peace. Já neřekl jsem ti to, jo? Jo. Víš to, jenom se tak jako uhodnu. Jo, napište lidi rest in peace, kyselý prase do komentů. Tak, pojď ven. Dostaneš plákanec. Kámo, týpku. Nikdy nedostanem ven. Na nic. Komsky. A Stampeky umřel nebo ne? Jo, Stylstara jsme vyřadili. Masbro u mě stojí. Dobře. Jako, určitě. Hey, Masbro, what are you fucking doing? Chci tě zabít. Byl to Masbro. Smrde. Já jsem ti to říkal, že to je Masbro. A já jsem ho voutoval, on mě za to zabil asi. Ježiši, už jsme začali, ale bez Mati. Oh, shit. Nechtěl bych, kámo. Jo. 3, 2, 3, 2 na teď. USUAOF. Fialový. Jsi tady? Jo. JJ. GG. Jsem tu. Mavic je zpět. Hihi. Yes, konečně. Já si nechám jako překvapení, co budu. Dobře. Uf.
Už se můžeš podívat, já jsem crewmate. To ještě nekoukej na mě, jo? Jo, neboj. Jsem taky crewmate. No, dobrý. Jsem crewmate. O, jasně. Kecáš. Hop, hop, hop. Tak. Nechte mě, bank, krpělok. Pramek. Ale jinak nice. Yeah. Hotovo? Ne. Jo, kámo, počkej, kde jsou weaponci? Počkej, to vždycky vypne, když to uděláš špatně. Ten nejhorší, kámo. Počkej, kde jsou weapons? Kámo, ty to musí... jsi to udělal. Ty, kdo to je? Ty, kdo to je? No, kdo? Macbook. Já ti ukážu, jak se jmenuje. Macbook. Je to nakdup, je to dup. Je to dup. Má hlavu dubovou normálně, Heli. Kámo, proč jste to tam dávali na Yolo Space? Proč jste nevyvoutovali duba ven? Jinak, hello dub. Nebaj dub, protože já ho zabiju. If you see this video, give a like, please. Ty říkáš, že to je jak dub, kámo, jinak by to se neudělal. O, je to dub, je to hlava dubová, more. Jo, těma se ne. Už nic máme dělat, dobrý, tak jo. Čert. To zvládnu. Nice. Jedem. Vyhrajem. Ne. Vyhrajem. Pojď za mnou. Pum. Ne. Záchrana. Ty jsi to udělal ty? Ne, já ne, sakra. Ale zkusil jsem to aspoň. Nagdup. Pramiň, to byla... Lekl se. Jo, lekl se pře. To zvládne. Tak dup. Dva, jedna. Bum, tarate, bum, bum. Wuuu, ty hlavodobová, seš venku. Pro tebe já sorry, čekám. Jo. Tak dupas je instead. Weapons, mě zajímá. Ne! Skvěle to nevidím, jak když máš to, jak když máš blindness, kámo, v Minecraftu. Já jsi nevidím. Nevím jak ty, já jsem blindness nikdy neměl naštěstí. Já několikrát. Pitomče. Myslím, že na včera jsem ho měl. Jinak dobrý, no. O, já který našel v Minecraftu diamanty a potom chcípnul, co je vzal. Myslím, že ještě diamanty, jako dá se, že nikdy nedostal, nenašel a zároveň našel. Já je našel, ale nikdy jak se... Jak jsem je našel a zabil se chlapa, který je měl? Takže bylo trochu srabácký, když jsem viděl, že má jedno hápko. Matěj zabiják. Proč si myslíš, že jsem tak dobrý? Tady je mrtvola, kámo. Diamond. Kámo, tam je mrtvola. Kde? Tady. Tam nic neví. Tady. Ty kokoté. Se tam za tebou budu podívat, more. No, tam je ten simulační mrtvola, tam je. Aha. Nemám ani nápad, kdo to bylo. Ani nápad nemáš, jo. Ty brďo, tak nevím, podíváme se do chatu. Co? Mavic? Jo, ty vole, to vzal kde? Hm.
nikdo pro mě nehlasoval. Víš, proč bys hlasoval, já sám pro sebe. No one was ejected. Eww. Dneska nemůže řídit Lambo, tak to nefunguje. Lambo má řídit fakt, ne řídka. Chudák Lambo. Lambo mě se tě rád. Myslím, že přes ještě nerozbije tě. Bych jinak zabil kam. Já ani nevěděla, jak jsem jí zabil, protože by to bylo tak rychlý, že bys to ani nevšimla. Úplně, ty se na ní podívala, ona byla mrtvá. Ahoj, abu. Ahoj, ona, co? Ty jsi blbá. Ty jsi kam? Tak to jsem ještě nikdy neviděl. Takovou čupku. A ne, ona to si nedojde. To si já zlamím, to nedojde. Kam? Kam má pěkně kozy? Matěji! Ty vole. Já mám tak něco má uplý, jak já nevím co. No a ty si tady zadriftuj s tím hnusným Ferrari, ty vole. Lambo je lepší. Lambo. Kámo, Lambo je nejlepší a co je v světě. Lidi, do komentářů Lambo Army. A řekněte mi někdo, jestli někdo dopíše dače tu, že má rád Porsche, já... Tak ho podřežu. Tycho! Já si ho najdu. Mlada. Ty vole. A prostě nežije. Nežije pro mě prostě. Nebude pro mě žít. Když tím Ferrari to nedojde. Kretén, tady stojí furt. Matěj, tady furt stojí, vole. Největší debata. Přitom jeden teď, který nic nedělá, tak tady stojí a nic nedělá dobrý. Nebudu pro ně dělat tásky, nechci. Audi. Teď mě přehrajem. Má ještě nabourat. Jak se... Auto. Driftem. Jak se... Ty vole. Supermanka jede v Audi, no. Fiii. Čtyři kroužky pro té kroužky. No. Čtyři kroužky. To se říká. A ne tři proužky náhodou. No taky, ale čtyři kroužky je starší. Aha. Tři proužky je takové jako, že hm. Tak. To si děláš, to si... A ještě si spadne do motoru. Ještě si mi otevřu žvaře. A spadne do motoru, aby skočil. Leď, ne, Superman. A neumí lítat. Tak co to je Superman? Další Lambo! Harley, já s tím ale to jedeš. Starý Lambo, ty jsou taky docela pěkný ještě. Vrm, jaký zblikly ty světla, než dopadla, to je bomba. Ne, ne, ne. Why you do it? To... Ale... Dobře. Dobře! Dobře. Jo. Poslední šance, jestli to pokadíš, tak To jsou mé... Wow! Co říkáš, tam mám podejde. Dělalo tam jako první. A taky to bylo určitě. Ty vole, jak drží. Ha, a pak že Lambo. Tak jo lidi, jelikož natáčíme fakt hodně dlouho. A Matěj podle mě polovinu času vůbec nehrál. Hrál, jenom čtvrtku jsem nehrál. To kecáš. Tak když tě zabiju, tak je to těžký, no. To kecáš, ale no... Tak jo lidi, tak. Kámo, no, tady ta jediná zaparkovala. Ty furt nemůžu najít ty asteroidy. O, co? Asteroidy jsou tam vedle The Office, já ti to ukážu, jde mi to. Jo, počkej, už to možná mám. Totálně rozbije auto. To jsem tak jo lidi, tak. My se s vámi rozloučíme. A tak. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte mi odběr, ať jak jsem říkal ve vlogu, ať máme aspoň do Vánoc 65 odběratelů. Už jsme blízko a víc jak polovina z vás u mě nemá odběr. To ti pak můžu Matěji ukázat, to je něco strašného. No nic, tak, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, zaškrtněte si i zvoneček. Navštívte všechny moje sociální sítě a Matějův Discord. Ano. A čus. Ne, Discord, ne, spíš Roblox.